Poslanecká sněmovna rozhodla o tom, že budou sjednoceny daně DPH. To bylo i na programu v tomto týdnu vlády, která tedy rozhodla o tom, že nejdříve v první fázi to bude sjednocení na 14% a další rok potom na 17,5%. V následujícím rozhovoru jsme na toto téma požádali o názor poslance ČSSD Jana Chvojku. Pane poslanče, jak vy osobně vnímáte rozhodnutí tedy sjednotit sazby DPH postupně tedy na těch 14 a posléze na 17,5%? Tak já musím říct, že tento princip zvyšování DPH a sjednocení na jednu sazbu dlouhodobě odmítáme. Ve svém volebním programu jsme měli, že nejsme pro zvyšování daně z přidané hodnoty. Musím říct, že v dnešní době, kdy se zvyšují různé poplatky, stoupají životní náklady lidem, je toto neodpovědné, je to proti principu sociálního státu. Je třeba říct, že sjednocenou daň z přidané hodnoty má v Evropské unii jenom jeden stát, Dánsko. A pokud bychom se zařadili k tomuto státu, tak bychom byli jenom 2 z 27, což je, pokud můžu říct, rarita. Je třeba říct, že ve spoustě států, například Velké Británii, existuje i nulová sazba DPH, například na knihy, časopisy či noviny, takže to je taky důležité říci. A Vidíme toto zvyšování jako nezodpovědné vůči daňovým poplatníkům. Je třeba i říct a upozornit na to, že ani jedna ze stávajících vládních stran neměla ve svém volebním programu nic o zvyšování a o sjednocování sazby DPH. My jsme měli ve svém programu zvyšování daní, nicméně z daní firemních, a samozřejmě máme stále ve volebním programu zvyšování nebo tak zavedení progresivní daně. Co říkáte přímo teda té výši 17,5%, protože například prezident hospodářské komory, pan Kužel, se vyjádřil, že to vidí jako optimální výši? Já si nemyslím, že optimální. Měly by existovat určitě dvě sazby, jako doposavať. To znamená nějaká snížená na ty základní věci, jako jsou třeba lajky, nebo jak jsem mi zmínil, knihy, časopisy, a zvýšená. Myslím si, že 17% je velice moc na jednotnou sazbu.